Naším dalším hostem u mikrofonu je Petr Morava ze společnosti ČEPOS. První otázka se přímo nabízí, jak se vám líbí letošní Retail Summit 2010? No tak já jsem byl překvapený, protože jsem očekával spíše nižší účast z hlediska toho, že prostě všichni jsme poměrně vytížený a i nutno říci, že ten poplatek této konference nepatří k úplně nejlevnějším, tím nechci říct, že je předražený, to bych si nedovolil, takže mám radost, že tady sešlo hodně obchodníků a i že za tu krátkou dobu, za ty 3 hodiny jsem tady potkal řadu obchodních partnerů. Pojďme teď k tématu summitu. Jakým způsobem se vaše společnost konkrétně vyrovnává s ekonomickou recesí, případně propadem tržeb? Je na to nějaký recept? Tak samozřejmě těch receptů je celá řada. Zcela přirozeně dochází k šetření nákladů. Dá se říci, že po předchozích letech poměrně úspěšného růstu se samozřejmě ta nákladová stránka se jí nevěnuje taková pozornost, čili dá se říci, že byl značný prostor a myslím si, že teď můžu mluvit za řadu českých firem, ať už obchodních, jaksi výrobních nebo odběratelů, takže byly značný prostory, které se samozřejmě využily, jak procesy zefektivnit, ať už použitím technologií, ať už snížením počtu pracovních míst, prostě zdvojení určitých funkcí a tak dále, čili myslím si, že ten propad, který loňský rok byl, tak se to příliš nedotklo jaksi konečného hospodářského výsledku. Přinesla podle vás ekonomická krize i nové příležitosti, případně jaké? No, to už je těžší otázka. Samozřejmě, že je to určitá šance z hlediska toho, že dochází k určitý, dá se říci, generační obměně, co se týká maloobchodních jednotek soukromých vlastníků, kdy vlastně to byli takový pionýři, kteří vlastně hodili za hlavu své zaměstnání, povolání a šli třeba provozovat prodejnu a nějakým způsobem dosáhli určitých úspěchů a po těch 20 letech prostě už jsou unavený a přestože dneska už jsou to jednoznačně úspěšní lidé, protože kdo vydržel těch 20 let, tak prostě musel prokázat určitou životoschopnost a určitý talent pro podnikání a schopnost podnikat. Nicméně po těch 20 letech dochází v řadě případů toho, že už prostě ty lidi nemají, nebo naplnili si svůj sen, naplnili si svoji touhu podnikat a je to určitá příležitost pro menší sítě, ať už franšízové nebo ve vlastnictví vlastně určitých jiných podnikatelů, že tyto prodejny, které jsou zavedené, můžou přebírat, pokud na to mají kapitál. Pojďme se podívat teď na váš odhad. Očekáváte po loňském propadu tržeb v maloobchodu letos jejich nárůst, anebo bude podle vás pokles pokračovat? Zkuste eventuálně uvést i konkrétní odhad v procentech, ať už nahoru nebo dolů. No tak to je pěkná otázka. Je dobrý, že už za rok si nikdo na tento rozhovor nespomene. Takže já si myslím, že by mělo dojít v rámci několika málo měsíců už k zastavení propadu, ale že v podstatě se vrátíme někam do roku 2006-2007 maximálně, že prostě ten návrat na původní úroveň toho roku 2008 nenastane. Ještě poslední dvě otázky, co se týká vztahu mezi dodavateli a obchodníky. Myslíte si, že v době recese převáží potřeba kooperace, nebo je více poznamená kontroverzní zákon o tržní síle? Tak já bych nerad hodnotil zákon o tržní síle, protože v podstatě vstoupil v platnost včera. Ty komentáře ohledně jeho dopadu byly dosti kontroverzní. Já osobně si myslím, že ten zákon prostě nebude nebo bude obtížně naplnitelný. A zase z takové té lidské podstaty jsem spíše liberálním člověkem a říkám si, že prostě jako obchodník se prostě musí, nebo odběratel se zdrovatelem prostě musí domluvit a ten zákon prostě není, myslím si, tou správnou normou. A úplně poslední otázka, my se nacházíme na Retail Summitu věnovanému tomu, jak se odrazit ode dna. Máte i vy svůj návod či vizi, jak krizi co nejlépe ustát? Tak jeden z důvodů, proč jsem tady, abych třeba načerpal určitou inspiraci, jakou cestou se vydat, ale myslím si, že je to o řízení procesů, ať už v logistice nebo v prodeji. To je prostě, tam máme opravdu rezervy a je to samozřejmě o penězích, o času, i o investicích, ale myslím si, že to je jediná správná cesta. Děkujeme za rozhovor, nashledanou. Děkuju.